Nacvičíme etídu 45 s pedálem. Základem je, abyste zvládali hru bez pedálu, bezpečně a bez chyb. Nejdřív vám zahraju etídu s pedálem a potom vám vysvětlím práci pedálu ještě podrobněji, pomaleji. Takže celá skladba s pedálem. Teď si ukážeme na začátku skladby práci nohy, pravé nohy, která hraje na pravém pedálu. Tak, počítáme do šesti. Píseň, skladba je v šesti osmenovém taktu. Začínám tak, že pedál se šlápnu a začínám pomlkou. Raz, dva, tři, čtyř, pět, šest. Všimněte si, že i palec na konci prvního taktu je pořád pod pedálem. Zvednu palec a současně zvednu nohu pedálu a hned se šlápnu pedál znova a pokračuju. Raz, dva, tři, čtyř, pět, držím, zvednu a vyměním. Raz, dva, tři, čtyř, pět, šest, raz. Dva, tři, čtyř, pět, šest. Tak stačí jenom tyhle čtyři takty, zkusíme s levou rukou. Začínám od začátku, pedál je se šláplý. Začíná levá ruka, pravá má osminovou pomlku. Začíná levá ruka, pravá má osminovou pomlku. Raz, dva, tři, čtyř, pět, šest. Na teď. Raz, dva, tři, čtyř, pět a pořád stejně. Výměna teď na úder levé ruky. Pokračuju dál, je to pořád stejné. Výměna teď a hned se šlápnu pravá. Pokračuje čtyř, pět, šest. Výměna pedálu. Poslední tón, držím pedál a s oběma rukama zvednu.